Otče Julie, naoleju tě já. Leze, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Nenaolejuje-li tě Julie, naolejuji tě já. Leze, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Nenaolejuje-li tě Julie, naolejuji tě já. Leze, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Nenaolejuje-li tě Julie, naolejuji tě já. Leze, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Nenaolejuje-li tě Julie, naolejuji tě já. Leze, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Nenaolejuje-li tě Julie, naolejuji tě já. Leze, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Nenaolejuje-li tě Julie, naolejuji tě já. Leze, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Nenaolejuje-li tě Julie, naolejuji tě já. Já jsem puk, jsem tulák v noci, samý žert a vtip, mým kouskům obadám se směje rád, že já klisa umím zařeptat a já jste ještě tu napájí takhle jako hřebce, blablabla, soused se schovám se dučbám, jablíčko, a pak tam byla ta babka, co vás mi chce svěřit svůj hodný zadek a moudře má mě za trojnožku. A ty vole! Thank you.
Kdo jsi? Já tě od někud znám. Jsem stará, dobrá Anglie. No ty teda vypadáš. Díky takovým, jako jsi ty, Richarde. Jsem Puk. Jsem tulák noci. Ne! Zamilovala. Julie? Já jsem se zamilovala. Julie! Zapomněla jsi na něco? No jo. Já jsem se zamilovala. No proto. Navždy budu patřit pouze tobě. Jenom tvé jméno je můj nepřítel. Ty nejsi Montek. Ty jsi prostě ty. Co je to Montek? Ruka nebo noha? Tvá paže, tvář či jiná část patřící muži? Ne? Tak znič to jméno. Co na něm záleží?
Takzvaná růže, nazvaná jinak, bude vonět stejně. A stejně, Romeo, bys jiným jménem byl stejně drahocený jako bez ní. Tak se ho zbav, Romeo, pryč s tím jménem. A místo něho však tě neubude. Ty vezmi mě. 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 Jsem puk, jsem tulák noci, samý žert a vtip. Ještě ne! Sorry. Nosiči stát. Tu rake položte. Zmy z pekelníku. Měl jsi nad ním moc, dokud byl živý. Teď je po smrti. Už jeho duši nezískáš, tak zmiz. Dovol mi, vzore ženské líbeznosti, abych se z těch údajných přečinů bod po bodu před tebou očistil. Čestně se odprav, abys napravil křivdy na těch, co zabil. A co když nezabil? A co a žij? Žij snad, krále si, nezabil? To připouštím. Připouštíš, příšero? Pak bože, spust na toho lumpa boží dopuštění. Jaký byl mírný. Snostný. Znešený. To pak z něho v nebi musí mít radost. Je v nebi, kam ty nikdy nedojdeš. Měl by mi poděkovat, že tam je. Nebe je pro něj vhodnější než země. A pro tebe je nejvhodnější peklo. Já vím o místě ještě daleko vhodnější. A to je co? Vězení. Tvoje postel. Leda bys do ní lehl a nikdy nevstal. Nikdy bych nevstal, kdybych ležel s tebou. To doufám. Já to vím. Však, drahá Ano, konec vtipkování a teď mluvme vážně. Nesměšujme následky z příčin. Což ten, kdo zabil Plantagenety, Jindřicha s Edwardem, je bez viny a kdo ho potrestal, je sprostý vrah. To jsi příčina strašných následků. Já. Ne. Ty? Tvoje krása za to může. Kdyby to byla pravda, vrahu, svými nechty si tu krásu veškráb. Je proti přírodě nenávidět někoho, kdo tě tolik miluje. Je naprosto přirozené nenávidět někoho, kdo mi zabil manžela. Zbavil tě manžela, aby ti tím dopomohl k lepšímu manželovi. A kde je? Kde je? Kde je? Zde!
Ty jsi na mě plivla. Kéž by moje slina byla je. I já bych si to přál. Chci umřít hned a neumírat dlouze zaživa. Neušklívej se, děvče. Tvoje rty by měly líbat a ne pohrdat. Jestli se tvoje srdce neuštrne. Vem si to ostří a zabodni ho. Budeš-li chtít do této čestné hry. Neváhej. Vem si to ostří. Já zabil Jindřicha. Ruku mi ale vedla tvoje krása. Tak bodej, já zabil Edvarda. Zavila mi však tvá božská tvář. Vem si to ostří. Nebo si vezmi mne. Staň, pokrytče. Přeji si tvoji smrt, ale tvým katem se stát nehodlám. Tak poruč. A já sám se zabiju. Chtěla bych znát tvé srdce. Nosím ho na jazyku. Jazyk lže a srdce je falešné. Vem si její meč a jdi. Řekni mi aspoň, jestli mi odpouštíš. Dozvíš se. Dozvíš. Čas. Mám tedy naději. Všichni lidé žijí v naději. Přijmi ode mne. Aspoň. Ten prsten. Kdo přijímá, nikdy nic nedává. Tak se se mnou rozluč. To si nezasloužíš. Ale protože se ke mně chováš tak mile, tak si představuji, že já se vlastně. Dobýval někdy někdo takhle ženu? A co? Dobil někdy někdo takhle ženu? Budu jim mít, ale ne na dlouho. Zabil jsem jí muže a jeho otce a dostali. A teď, když mě se slzami v očích proklíná, nenávidí mě. A já ji dostal. Za nic celý svět. Jsem Puk. Jsem tulák v noci. Tak kdy? Na uších. Mě říkají jen a jen Kateřina. Nelži mi. Moc dobře vím, že ti říkají Káčo. Někdy Kačenka, někdy Kačena. Kačinka, Kačičičinka zlatá. Moje Katinka. Nakousnutí Káča. Kočka, Kačka, čokoládová. Kačenko, srdce moje, chci ti říct, že když jsem slyšel, jak tě všude chválí,
Do nebe vychvalují tvoji mírnost. A i krásu. Tak mě to tak vzalo, že si tě prostě musím vzít. Když vás to tak vzalo, tak se seberte a zmizte odsud. Hned jsem věděla, jaký jste kus dřeva. Jaký, že jsem kus? Jaký? No pařes. No tak se na mě sedni. Osly jsou na to, aby nosily. Osly a ženy, když jsou obtěžkány. Jste, pane, obtížný. Odejděte. Vím, že jsi křehká. Budu ti obtěžovat. Mě to zlehínka. Jenom mě neberte na lehkou váhu. Až vám ji vrazím, poznáte, co váží. Pusu mi vráž. Do pusy dostanete. Do pusy pusu? To už je skoro rukáv v rukávě. Na moji ruku je váš rukáv krátký. No tak vosičko, proč jsi tak pichlavá? To, že jsem vosa, pozor na žihadlo. No tak ho vytrhneme. Jak víte, blázne jeden, kde ho mám. Každý přece ví, kde má vosa žihadlo. Přece v zadečku. A vy v ústech. Žihadlo v ústech? Můj zadek jste tam měl, vy zprostáku. Tak si mě laskavě příště do úst neberte. Já? Že jsem měl váš zadeček v ústech? Káčo, jsem šlechtic. Šlechtic. Pin! Pohodlivé!